ani Britové. Že celá sláva se odehraje v amfiteátru. To znamená, že vás poprosím, přesuneme se do toho našeho krásného, šikmého, zarostlého, nádherného kociánovského amfiteátru. Tak přesně, ta stopka, kde je nejlepší, jasně. A já vždycky na něm strašně obdivuju to, že když si jedu ráno do práce, anebo když si prostě jedu jen tak autem, protože jsem hrozně línej, někdy teda, je to brutální patriot. On by prostě z toho ústí nešel ani za Boha. A je perfektní to, že nám se nejezdí nějaký namakrovaný týpek z Prahy, který vždycky přijede, zaturuje svoje Ferrari na náměstí a pak zase odjede. No, tak to je ten blbost. Ale mě napadla ještě jedna věc. Kdo z vás jste byl na sportovním plese? Nebo plesu, to je jedno. Takže víte, že každý rok vlastně dražíme jeho dres. To byl tenkrát jasně. Takže se uvolněte, pěkně si odpočíňte. Zeptám se, je tady mezi námi nebo mezi vámi nějaký blízký kamarád Jardy? Dobré.
jsem byl tak na procesy z Prahy, že tady zhruba stejně vidí jak loni, ale asi to byla trošku sranda, je tady toho mnohem víc, takže určitě perfektní a konečně vidím, že se ten park něčemu využil. Jenom se zeptám, co všechno už zažila vaše medaile při těch oslavách? Tak zatím hlavně to je taková pro fotografii, mě z ní bolí krk, odtažu s ní pivo, takže myslím si, že to teprve čeká a doufám, že dneska nikdo nestratím. Je to rok od roku lepší, takže já jsem si spokojený. Jak moc jste se těšil zpátky do Ústí, jak moc jste při tom vítězství myslel na Ústí? Já ani nevím, že já jsem to poslední dva dny spal asi 4 hodiny dohromady, takže mě se v hlavě odehrávají takové věci, že si říkám, že nedokáže přemýšlet, takže asi mi to dojde až díl, ale samozřejmě jsem se domů těšil. To se mi povedlo. Čekal jste, že jsem přijde tolik lidí, co čekáte? Takovýhle fantastický atmosféra. Co mi povedlo ten záběr? To je to pěkný, tolik lidí jsem nečekal, že to tady bude úplně plný. Jsem nějaký pohlasy, že to bude spíš takový těžší, ale asi nebude. Já si dneska odpočnu a zase to posouvám bude dál. Na krev a jsi hrozně unavený a potřebuješ si trošku vysadit a odpočnout, tak tady je ten. Thank you.
Tak na potom. Tak sudá. Odveď, ale už není. Ahoj. Ahoj.